některý jsou mě máme instrumentálnější, některý zpívanější a teď přichází taková, že to je půl na půl. Je to ústřední postava filmu Kulový blesk, přímo vědec Krotek, vědec takhle se stříská, takže doufám, že si ho užijete. Krotek, který ho sám hrál pan Abraham. Dej mu pán Bůh věčnou slávu. Přečetli jsme 286 zahrádky. Na 165 jsme odpověděli. 32 bytů jsme si prohlédli. 29 zájem jsme si zase dostat dvakrát. Dáváme dvě děti, pokoj a kuchyň. Chceme do většího. A tak jsme se dostali až na ten nemalutí kolotoč doktora. Asi nepůjde, to je krásně, pojďte, tady nebudeme spát.